Už tě nebaví jen sedět a poslouchat o matematice. Máš pocit, že jsou to jen čísla a vzorečky? Co kdybychom ti ukázali, že matematika je ve skutečnosti klíčem k dobrodružství, strategii a nekonečné zábavě? V kroužku Matematika v tahu se ponoříme do světa plného logických výzev, tajemných šifer a budeme hledat vítězné strategie k hrám, tak abyste se mohli blízknout před kamarády. Poznáš také příběhy žen, jejichž objevy změnily svět matematiky. A to není všechno. V týmech na závěr vytvoříte vlastní matematickou deskovku. Od prvního nápadu přes pravidla, design až po finální testování. Celý proces bude ve vašich rukou. Propojíte kreativitu, logiku a spolupráci a na závěr svou hru s hrdostí představíte a zahrajete si s ostatními. Tak co? Jste připraveni objevit matematiku v úplně novém světle? Připravte se na spoustu přemýšlení, kreativní spolupráce a zábavných objevů. Přidej se k nám, kroužek Matematika v tahu, od hádanek k deskovkám. Startujeme už na podzim.